Vado, potřebuju srát. Ještě štěstí, že mám tady ty plínky. Ty vado, zítra píšeme z matiky, musím se rychle nahoru čprtat. Ty vado, zítra musím dostat 1. No a co, kam? Jo, budu hrát Fortnite. Ne, nemusím se učit, to vado. Nemusím se učit, fakt? No, jdeme duel. Hele, lásko, náš malý synáček už spinká. Co nevina bude? Pojďte, je se mnou rašnout. Hází tam granáty. Počku, teď nebo zítra? Hej kámo, jdeš dneska se mnou po škole na fotbal? Co? Ne, já už mám jiný trénink. Ty chodíš na nějaký trénink? No jasně, že mám každý den trénink. Tak, a jde se trénovat stavění. Hej Tomáši, dáme si duel, jo? Tady máš odhledáč. Kámo, ale já to neumím. Hej kámo, no stres. Ty no for fun. Ty vado, když taky potahám, ne? Tak ok, no tak káme. Ty vole, jak to hraješ, prosím. Ty vole. No ty vole, čáku, jsme kvůli to prohráli. Ty vole, klídek, ne, je to jenom hra? Zmrde. Tak dám jenom hra. Kámo, já se tak těším, dneska půjdu s Mladou do kina. Adame, máš ty vůbec nějakou holku? Holku, dokonce 2. Ukážu, tady mám 1 a tady mám druhou. To musím, jo,